Takže mapa, kompas. První, co musíte udělat při té orientaci je, když máte teda mapu a kompas, takže si, respektive, že se, když se rozhodnete jít podle mapy a kompasu, takže si mapu zorientujete na sever. U většiny map bývá sever vždycky tady nahoře, jich dole. Takže to je za prvé. Za další teda přiložím si kompas takhle k mapě, ideálně na co nejvíc rovný povrch. Tak, pěkně si to takhle dám podél té jedné stěny a kouknu se, kde je sever. Teďko jakoby přímo za mnou, takže s tou mapou musím trošku zahýbat. Tak. Ještě kousek. Tak, a takhle mám zorientovanou mapu teda na sever. Hořejšek, sever mapy. Kompas ukazuje na sever. Potom, co jsem si ho přiložil, jsem k tomu konci té mapy. Takže mapu mám zorientovanou. Tím pádem vím, že tamhle přede mnou je teda sever. Tak, no a potom samozřejmě přichází na řadu to, co potřebujete, to, co hledáte. Ono je několik možností. Můžete být například někde ztracený, nebo se potřebujete dostat jenom někam z bodu A do bodu B. Teď si řekneme ten druhý případ teda. Takže teďko jsme například někde tady. Tady jsme my a potřebujeme dojít na Kytín. Takže si vezmu kompas. Přeložím si hranu od místa, kde jsme, a na místo, kam chceme jít. Podívám se, tady mám takovou střelku, tak se podívám, jaký mi to svírá úhel, tedy to je úhel 50 stupňů. To je azimut 50 stupňů, takže potom vím, když půjdu, tak si jenom zkontroluji kompas a tu střelku si namířím na 50 stupňů. A takhle půjdu furt podle kompasu, už si to nemusím kontrolovat s mapou. Samozřejmě jsou tady i takovýhle střelky, které si můžete namířit na ten daný bod a budete hned vědět. Tak. To samé platí úplně u čehokoliv v zásadě. Jsem tady, dejme tomu, a chci jít například sem na vojenský prostor. Tak si to zase takhle namířím. Kouknu se na azimut. Bude mi to svírat zase nějaký úhel, tady to je asi 10 stupňů. Takže vím, že potom půjdu na 10 stupňů. Mapa a kompas je jednoduchá věda, respektive spíš žádná věda. Jde to jenom si to dostat do ruky s tou mapou a kompasem, takhle chodit a zkoušet si, když teda víte, kde jste, tak si zkoušet takhle podle kompasu a podle mapy někam dojít. Samozřejmě další věc je, když neberu teďko kompas, takže se musíte umět vyznat v té mapě, aspoň trošku. Samozřejmě nějaký vesnice poznáte, potom třeba tady je 1,5, to znamená, že to je z rozcestí na rozcestí. Tady ta zelená vlastně má kilák a půl. Tak, další potok je tady vidět bílá část, takže nějaká louka, nějaká planina, nebude to čistý les. Samozřejmě tady jsou vrstevnice, podle toho, jaký mají tvar, tak můžete vlastně odhadovat celkový tvar krajiny. Tady je vidět údolí, kolem je samozřejmě kopec, teďko na druhé straně zase
Tady je vidět, že tady to bude poměrně velký krpál, protože tady jsou hodně u sebe, tady to všechno bude poměrně velký kopce, tady to bude hodně strmý údolí kolem té obory. Takže určitě se vyznat, studovat takhle tu mapu kopce, studovat tu mapu, to je prostě, to je všechno jenom o praxi. Vy musíte jít a studovat celkově ten terén kolem vás a samozřejmě učit se pracovat s tou mapou. To nikdo neodvede za vás. Další věc je, když například nevím, kde jsem, vůbec nevím, dejme tomu tuším, mám tady nějakou mapu, ale tuším zhruba, kde jsem, ale přesně nevím. Takže samozřejmě bych si měl dojít na nějaký bod, někam vysoko, na nějaký kopec, kde mám rozhled, a tam se snažit zase tu krajinu nějakým způsobem určit. Můžete vidět nějaký kopce, můžete vidět údolí a podle toho budete hledat na té mapě a snažit se nějak určit teda, kde zhruba jste. Tady to je, může tam být třeba potok, rybník, na který vy třeba uvidíte, nějaká přehrada. Samozřejmě další věci jsou například nějaký kostely, baráky, vesnice, můžou tam být nějaký vysílače třeba, který budou vidět na dálku i v noci, protože svítějí. Takže tady to vás potom bude zajímat. A když chcete přesně na mapě teda zjistit, kde jste, tak platí zase to, že musíte vyjít někam na ten kopec, kde máte nějaký rozhled. Potom samozřejmě si najít 2 až 3, ideálně 3, nějaký body, které určitě budou na té mapě. Takže zase je to nějaký vysílač, je to nějaký baráček, něco takového. Jakmile to vidíte, tak zase první, co udělám, že si zorientuju mapu na sever. Takže mám mapu zorientovanou na sever. Nevím, kde jsem vůbec, ale dejme tomu, že vidím, uděláme si nějaký body. Tak, vidím, dejme tomu na, co si tady najdem. Vidím tady ten rybníček, malinký, to je jedna věc. A vidím, co ještě, co se nám bude hodit, co myslíte. Tak, tady ten rybníček a vidím, dejme tomu tady ten kytín, no to je jedno asi. Tak, teďko je hlavní určit si ty směry, takže když se kouknu na ten rybníček, který je, dejme tomu, teda tamhle někde, není tam teďko, ale dejme tomu, že ho teďko vidím, respektive kytín, tak si nějakou léru nebo klacík, něco, tušku, si takhle na to namířím a přesně to zasadím na ten kytín. Takže takhle. Tak, použiju další klacík a vidím, teďko nám to překrývá zrovna ten rybník, ale to je jedno. Takže dejme tomu, že vidím tady voznici. A ta je tamhle tím směrem třeba. Jo? Takže já zase nějaký klacík a takhle to zavedu do té mapy. A v zásadě tam, kde se ty body protínají, tak tam já jsem. Není to vůbec nic složitýho. V zásadě vidím nějaký orientační bod, takže zorientuju si mapu a přesně v tom směru dám, nakreslím buď nějakou čáru, nebo dám nějaký klacíček takhle přímo namířený. Potom tamhle vidím další bod nějaký, takže zase vezmu si něco a takhle si to přesně dám do té mapy. A v zásadě, když teďko neberu vůbec mapu, ale tak tamhle ty dva body, kdyby to bylo doopravdy, nebo respektive vzdušnou čarou takhle u mě, tak si je protáhnu a zjistím vlastně, kde jsem. Ale mě k tomu pomůže vlastně ta mapa. A já to zavedu takhle do té mapy a ta mapa mi tady to
který to poví. Takže myslím, že tady to už by mělo být jasný. Je to zase všechno prostě jenom o praxi, opravdu by to chtělo. Kdybyste si to zkusili někdy vylézt někam na kopec a tady tu metodu si zkusit, protože jinak to bohužel nejde. Z toho videa to taky prostě nepochopí každý a je to prostě všechno jenom o tréninku, ale takhle by to nějak šlo. Samozřejmě i tady ta metoda není neomylná, jo? Můžete si splíct nějaký bod s něčím úplně jiným, jo? Nebo nemusíte třeba vidět vůbec nic. I to je možný, samozřejmě, když nic nevidíte nebo vůbec nic tam není, tak potom vás teda nezajímají ty orientační body, ale takovýhle městský, dejme tomu, ale zajímá vás například nějaký ty kopce, údolí, skály, nějaký toky, voda, jo, takže tady to vás potom zajímá. No a když se to kolem sebe takhle zmapujete, potom se podíváte na tu mapu, tak podle toho byste taky měli zhruba určit, kde jste. Takže to by byla asi mapa a kompas takhle v rychlosti. Ještě si řekneme teda něco málo ještě o tom kompasu. Pokud jdu, musím si teda pořád kontrolovat kompas. Pořád ten azimut si kontrolovat. A nebo, abyste si to furt nemuseli kontrolovat, tak v tom daném směru můžete mít nějaký kopec, osamocený strom, nebo nějaký mlází, cokoliv, který vlastně vy uvidíte tady z toho směru. Je to přesně v tom vašem směru, to přesně je, jak je ten orientační bod. Takže já potom budu vědět, že můžu jít přímo na to, ale nemusím už kontrolovat kompas. Potom k tomu dojdu, znova se kouknu, najdu jiný orientační bod a zase k němu dojdu. A potom takhle vlastně pokračuju furt dál a dál. Není to nic složitýho. V zásadě se takhle určujete jenom ty orientační body, než dojdete do toho svého cíle. Samozřejmě pokud je potom nějaká mlha nebo něco, tak ten kompas prostě furt máte u sebe a furt si to budete muset kontrolovat, protože že to opravdu jinak nejde. Takže rada s mapou a kompasem. Běžte do lesa a zkoušejte. Zatím ahoj.